Tak věděli jsme, že to bude náročný zápas. Vlastně už když jsme hráli v Trenčíně, tak jsme zjistili, jak soupeř hraje a jakou kvalitu má. Do utkání jsme vstoupili dobře, hnedka, myslím, v 5. minutě jsme dali góla, ale pak jsme nezachytili dalších 15 minut, jsme vlastně inkasovali dvě branky. Myslím si, že to bylo celkem laciný. Do konce poločasu už se to tempo tak střídalo, šance byly na obou stranách. Do druhé půlky jsme nastoupili dobře, tam jsme opět inkasovali. A pak jsme měli několik šancí, včetně mě, kde jsem měl snad 5 šancí a ani jednu jsem neproměnil, takže to mě samozřejmě mrzí. A zaslouženě Trenčín postupuje dál. Sám si měl hned několik příležitostí, zazvonila tam tyčka. Co tomu třeba chybělo, aby se prosadil? Tak určitě větší klid. Myslím si, že jsem to rval zbytečně nártem. Snažil jsem se to mít co nejdřív za sebou. Nevím, prostě příště bych to řešil jinak. Ono to utkání bylo prestižní, něco takového tady fanoušci dlouho nepamatují. Jak ty osobně si užíval atmosféru těch tribun, které byly poměrně zaplněné? A tak fanouškům bych chtěl určitě poděkovat, protože vytvořili neskutečnou atmosféru. Vlastně fandili od 1. do 90. minuty. I vlastně po zápase nás vytleskali, takže cítil jsem tu podporu celý zápas, takže jsem za to neskutečně rád. A doufám, že přijdou znova. Mohla se třeba ta atmosféra podepsat na klucích i třeba z toho negativního pohledu, že prostě na to nejsou zvyklí, na takhle početné publikum a na takovou atmosféru? Jo, tak někteří ty mladí vlastně nejsou zvyklí na tu kulisu. My jsme věděli, že nám to může pomoct, že ti fanoušci nás vyburcují, vyhecují, ale zároveň jsme si řekli, že nás to nesmí pohltit, protože kdyby nás to pohltilo, tak to nedopadne dobře. Takže myslím si, že na většině hráčů to nebylo znát a že fanoušci nám spíše pomáhali. Když se podíváme zpětně na ten dvojzápas, byl to zatím takový tvůj dosavadní vrchol kariéry? Tak určitě to je jedna, nebo ty zápasy vlastně jsou v podstatě to nejvíc, co jsem odehrál. Vlastně ta juniorská liga mistrů je určitě hodně prestižní, hodně sledovaná a samozřejmě velice náročná, takže ty zápasy vlastně pro mě to byl obrovský zážitek, obrovská škola a jsem za ně strašně rád. Máme za sebou, teda před sebou máme ještě jedno soutěžní utkání A týmu tady doma s Opavou. Pravděpodobně u toho budeš, protože jsi součástí A týmu, tak jak náročné to z tvého pohledu je v posledních týdnech? Tak je to určitě náročné, ale já jsem rád za každou příležitost, co dostanu, ať už je to v 19, v Bčku nebo v Ačku, a snažím se ji co nejlíp využít a jsem rád, že tu minutáž mám tak velkou.